Povod se bije o druh. Ale Marťo, mně se dřejou stejná jako. Víš tam mám koule. No, no, no. Jo! Jeden ze zdravotních důvodů. Panda. Ty jsi denně nalité a máš tam nalité. Tak ještě jednou. 3, 2, 1. Nesajte, protože pak vás bude potřebovat. Hop! Už? Jo. Jo. Jedeme! Stando. Dobrý. Ještě jeden, jak to?